Dnešní kódy dne jsou velmi vhodné pro práci s kořeny. To znamená naše rodina, naše minulost, náš rod, ale i planeta Země jako člověk pozemšťan se svojí genetickou pamětí, se svými kořeny. Představou vstupujete do kořenů a kořeny vaší linie se spojují nebo dotýkají z kořeny někoho jiného a ten strom, který je teď a tady, je východiskem mnoha kořenů a mnoha životů. Děkuji ti, frekvence Lamat, a děkuji ti, archanděli Raguely, že čistíš moje kořeny, nabíjíš je a posiluješ ve mně ty nejlepší geny, které se mohou projevit pro moje uvědomění, odpuštění, usmíření a lásku. Větvemi se spojujeme s našimi kamarády, s lidmi v okolí, v rámci rodiny, práce, města a republiky. Vytváříme jednotu. Je to jakési sjednocení pod vyšším vedením a může mít kladný i negativní dopad. Proto je potřeba vědomou objednávkou a vědomým rozhodnutím aktivovat to nejhezčí v nás a v každém z nás, abychom převibrovali negativní dopady stínových myšlenek a programů. Děkuji ti dnešní dne za tvoje frekvence a děkuji, že pomáháš v rámci sjednocení pod vedením celé České republice a hlavně mě.